Plán je jasný. Musíme do toho dát všechno a získat ho za každou cenu. Tak. Kde je? Nemůžeš ho schovávat věčně. Nikdy ho nedostanete. To se ještě uvidí. Ten dárek nezískáte. Tak za něj zaplatí tvoji elfové. Jo? Tohle vám neprojde. Přivedu Rudolfa. Uvidíme, jak budeš zpívat. Přivede Rudolfa, tak uvidíme, jak budeš zpívat. Ne, přece se můžeme domluvit. Tak nám řekni, kde schováváš všechny dárky. Řekni. No, pronajímám na ně ten sklad, co je za městem. No tak vidíš, že to šlo. No, jdem pro dárky, pojďte.